mezi váma s váma, tak my ty lidi, tak mi ty lidi dávají ty myšlenky, které opravdu přicházejí. Málo kdo dneska ví, že se ve Španělsku do lidí střílí gumovými projektily. Málo dneska ví, že je tam mlátěj, protože se tam dožadují základních práv a svobod občanů. Stejně tak, jako my tady. To znamená, média o tom mlčí. Vůbec vám nikde neřeknou, že ve Španělsku se střílí do lidí gumovými projektily a že je to člen Evropské unie, že Španělsko je členem Evropské unie, které na rozdíl od nás, díky Václavu Klausovi, který to nepodepsal, oni mají stanovenou listinu základních lidských práv a svobod, která platí ve všech státech Evropské unie mimo České republiky. V České republice díky Václavu Klausovi tato základní listina lidských práv a svobod neplatí. My máme pouze tu svoji, kterou máme zakotvenou ve své ústavě. A aby se to tady nesvrhlo v to, že budeme mluvit proti policii České republiky, tak já bych tady chtěl říct, že policie České republiky jedná korektně tady dneska a potkávám se s nima, že jednají korektně i jinde. Není to tak, že všichni policisté jsou ti špatní. Člověk se setká se špatným, ale já bych řekl, že policie České republiky zatím na těch manifestacích, které tady fungují za skutečnou demokracii, ať to bylo 15.3., kdy tady byl antikonfliktní tým a jednali slušně a v pořádku, 21.4., kdy tady byly odbory a my jsme tady měli manifestaci taky, tak policie České republiky jednala taky v souladu se zákonem. A já říkám, na tom festivalu za demisi vlády jsem se zamýšlel nad tím, co je generální stávka. Jak vzniká generální stávka, protože od odborářů ji nemůžeme čekat. Jako od odborářů těch bosů, tak ty vždycky řeknou tisíce problémů, proč ne, protože jejich zaměstnanci se bojejí, jejich zaměstnanci přijdou o práci a tak dále. Není to pravda. Česká republika má tři měsíce státní rezervy. To znamená, státní rezervy se počítají benzín, jídlo, potraviny, všechno má Česká republika ze zákona a vláda je k tomu povinna ze zákona minimálně na 3 měsíce, to je 90 dní. 90 dní jsou státní zásoby na to, aby my občané jsme se mohli zastavit a mluvit a jednat a vydiskutovávat, co si představujeme jako smysl života, co je pro nás smyslem života. A na základě toho vlastně my už dneska oslovujeme i policii České republiky, aby dodržovala v této zemi ústavu, aby si naučila a přečetla si tu ústavu, aby to nebylo pouze to, že jim některý právník, třeba jako pan Rychetský, který tam byl dotlačen do ústavního soudu panem Václavem Klausem, jako kamarád, který spolu tamhle někde seděli a hráli možná ten golf nebo dneska tenis. Takže my chceme, aby policie opravdu sama se vzdělávala, aby policisté si opravdu na tom okrsku tu ústavu vzali a přečetli si to, že v ústavě České republiky je článek 21, který říká, co má občan, jaký má občan práva, aby si přečetli, že je tam článek 23, který má právo občan vzejít odpor vůči tomu, kdo by špinil a pracoval v neprospěch demokracie. To znamená, ta ústava tady je, každý se do ní může kouknout a já si myslím, že i policie České republiky se jednoho dne přidá. A to je právě to, když se přidá policie České republiky a bude bránit občany této země a otočí se směrem k nám zády a postaví se před nás, tak to je ten okamžik, kdy vzniká generální stávka, kdy i policie České republiky bude bránit a napomáhat občanům této země k tomu, aby prosadili demokratické principy a odvoláváme se na ústavu České republiky. To budeme dělat i toho 17., 18. a 19. listopadu. My jim ten pokoj nedáme, to je pravda, protože my máme právo. A co mají vlastně oni? Oni mají ty prachy,
A za ty prachy si nás ale nekoupěj. Nekoupěj. Ono si to nelze všechno koupit za ty prachy. Tak, já bych tě jenom doplnil, Zdendo. Už jsem to tady jednou čet, ale opakování matka moudrosti. Takže já jsem to shrnul do takových 6 nejdůležitějších právnických bodů, o které se lze opřít v České republice při například kladení odporu vůči systému. Takže za prvé, v ústavě, v preambuli, to znamená v tom úvodním textu, je takovej zajímavý důvod, proč jsme se rozhodli tu ústavu takhle napsat. Například je tam my občané ČR, kteří jsou si vědomi svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku. Přijímáme. Druhý bod, který tady mám, je právě hlava 1, článek 2 ústavy. Lid je zdrojem veškeré státní moci, středník. Což znamená, že to, co je před středníkem, je základ, ze kterého všechno po něm musí vycházet. Což je z právnické terminologie takhle vykládán středník, určitě mi to odsouhlasí tam Dmitry. No, další třetí bod zajímavý, který jsem si z toho vytáhl, je právě ta listina základních práv a svobod česká, která teda u nás platí, i když existuje ještě i ta evropská. A tam máme už taky v tom úvodním textu takový malý odkaz těch lidí, kteří to tenkrát sepisovali, řekněme, ať to byl podvod, prostě euforická doba. Tak jeden z těch důvodů, proč se rozhodli přijmout tuhle listinu, je, že si připomínají svůj díl odpovědnosti vůči budoucím generacím za osud veškerého lidstva na zemi. Moc pěkná formulace, no, je to vidět ze všeho kolem nás, jak to funguje. A kvůli tomu tam taky říkají třeba článek 31, každý má právo na ochranu zdraví. To je jenom tak jako za všechny ty články, jo, tenhle ten. Pak je tam ještě to o té bezplatné péči taky, že jo. No, pak je tam ještě článek, který bych doplnil, ten 21, o kterém mluvil Zdenda. To je právě to, že můžeme vykonávat správu věcí veřejných buď přímo, a nebo máme druhou možnost, ale až druhá, prostřednictvím svých svobodně zvolených zástupců, ale svobodně. A pak je tam právě článek 22, který to trošku upřesňuje, ten bych tady rád vypíchnul. Zákonná úprava všech politických práv a svobod a její výklad a používání musí umožňovat a ochraňovat svobodnou soutěž politických sil v demokratické společnosti. Tenhle článek je mi asi nejsympatičtější hned po tom článku 23, což je ten poslední bod, který jsem si tady dal. Tak ho vám přečtu přesně, jak zní. Občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod založený listinou, jestliže činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. Takže se buď tvařte, jako že jste znemožněni, anebo se tvařte, že jste občané České republiky. Děkuju za pozornost. Já se stavím na odpor, jako člověk a jako občan, ale ten odpor je nenásilný. My jsme tady na Václavský náměstí psali vápnem nápisy a dneska jsme za to pokutovaný. Dokonce Miloš v Pardubicích byl zadržený v celé předběžného zadržení dvakrát. Dvakrát ho tam zadrželi a řekli mu, pane Cach, vy ještě jednou vezmete tu štětku s tím vápnem do ruky a vy si to půjdete ocenit. Takže jenom tak, abyste věděli, v jaký demokracii se tady žije. Protože to vápno je vlastně všude na světě braný jako dezinfekce, viď? Já bych jenom doplnil, že mě napadlo, že bychom Kalouskovi přivázali na ruku štětku a tou rukou jeho bychom malovali na zem, že by ho třeba zavřeli už konečně. Jo, takže dáme tam nějakou písničku, ať se nám to tady trošku taky rozejbe, protože těch vážných věcí je tady tolik a my se taky chceme bát, jako teda my se nechceme bát, ale chceme se veselit. Psala, že myslím v Řecku nebo ve Španělsku jsou nepokoje a že údajně snad
obsadili demonstranti parlament, takže nevím, co na tom je pravdy, ale říkala, že tam má známý, takže má informace z první ruky. Ne jako z našich zaprodaných médií, který neřeknou pravdu o tom, co se děje ve světě. Takže já tam pustím další písničku, jenom kolegoj. Mě asi před týdnem napad takový docela zajímavý vtip. Víte, kolik máme v České republice problémů? 281 plus prezident. 281, tak málo. No jo. 281, slyšel jste? 281. Lítal s náma, nemuseli být dlouho. Já vím. Takže my jim dáme myšlenky zdarma, jako každému ostatnímu. A jak jsem říkal, a 17, 18, 19 listopadu, věřím, že se k nám policie otočí zády v průvodu u úřadu vlády a u jiných institucí. A že si půjdou pro ty, který tady sice nepíšou vápnem, ale kradou miliardy. Takže já doufám, že ten den přijde. A teprve potom se vám bude dobře spát a ráno stávat a nám taky. A nebudeme se jezdit čmárat. A budeme makat a budeme s rodinama. Tak jako chcete být vy dneska s rodinama, i my s nima chceme být. Vy si nemůžete dovolit říkat to, co my. Takže my to děláme za vás a pro vás. Tak doufám, že to řeknete doma manželkám, že jsme tady za vás bojovali. Ale my víme, že to pochopíte, já dám s Dendoj, nebo kolegoj. No, já jsem tady dostal jeden úkol. Jo. Aby to tady furt nečet jenom Pepa z Depa. Tak je tady takový jeden papír, já vám to prostě přečtu tak, jak to tady je. Takže Judr Josef Herl, aneb Pepa z Depa, Praha 10, je tady razítko ministerstvo vnitra ČR, centrální podatel na Letná, vrchní státní zastupitelství v Praze, 27.9. jim to došlo, 2012. Adresováno... Městská část Praha 1, Pepo, když tak mě kontroluj. Úřad městské části, odbor občanskoprávních agent, oddělení správního řízení. Věc, odpor. Podávám odpor k příkazu vydaného dne 10.9. podle přestupkového zákona číslo 200/1990 sbírky a paragrafu 87 odstavec 1. Podávám odpor proti výroku je vinný za spáchání přestupku proti veřejnému pořádku podle ustanovení paragrafu 47 odstavec 1 písmeno A přestupkového zákona, spočívajícího v neuposlechnutí výzvy úřední osoby při výkonu její pravomoci, vedeno pod spisovou značkou a pod číslem jednacím. Odůvodnění. Podávám odpor proti vyřčení viny a udělení sankce za spáchání přestupku proti veřejnému pořádku, protože jsem občan ČR již od 28.1.2012 podle článku 23 listiny práv a svobod ústavy ČR, a to v důsledku porušování, maření a rušení demokratických práv a svobod občanů ČR. Tady to trošku... No. V uvedený den a hodinu se při jednání ústavně právního výboru Poslanecké sněmovny České republiky dopustili přípravy a pokračování v konání trestné činnosti vlastizrady a kolaborace s cizí mocí ohledně církevních tzv. Restitucí. My občané jsme oznámili a zajistili místo přípravy a páchání trestného činu, a to podle paragrafu 167 odstavec 3, a telefonicky tuto skutečnost na místní oddělení policie ČR, a to na základě zákona číslo 193 sbírky článku 27 odstavec 5. Na základě své občanské povinnosti a naplňování ustanovení trestního zákona číslo 140/61 sbírky a dalších právních předpisů, dohod, úmluv k lidským právům a svobodám občanů ČR. Toto naše konání bylo oznámeno všem přítomným a příchozímu občanovi v civilu, který i po sdělení viz videozáznam, který doložím, a také možného svědectví těch, kdo celou událost sledovali, náš přímý přenos po internetu, konal tak, jak je uvedeno na záznamu a s mou výpovědí při vysvětlení na místním oddělení policie ČR. Tu
Tudíž konání mě a zúčastněných občanů bylo vedeno naší občanskou povinností nenechat odejít či utéci pachatele trestné činnosti z místa trestného činu. Z toho vyplývá, že já jsem nespáchal přestupek, ale plnil jsem svou občanskou povinnost dle výše uvedeného článku, zatímco příslušník ochranné služby policie ČR, praporčík Michal Duchek, spáchal zločin proti lidskosti, důstojnosti a svobodám občanů ČR, a to dle výše uvedených právních předpisů. Dále v souvislosti s tím jsem byl předvolán na policii ČR na podání vysvětlení mého jednání, neuposlechnutí výzvy jménem zákona, po kterém mě nebyla vydána kopie protokolu o podání vysvětlení po mém výslechu a následném podpisu tohoto protokolu. No a ještě tady přesně. Důvod tohoto nevydání byl, že nemám právo tuto kopii žádat, jelikož jsem veden na zvláštním seznamu nežádoucích osob. Tady se dozvídáte, občané. Tady se, občané, dozvídáte, že co bylo tenkrát v tom socialismu, že byly seznamy nežádoucí osoby, tak tady se vám představuju, už je tady seznam a na tom seznamu jsem já. Ale nemyslete si, že jsem tam sám. Tady za mnou stojí lidi, kteří tam určitě budou. Jmenujou se Miloš, Zdenek, a tady Eva tam bude. Prostě já vím, že mají seznam, že to. Ale můžu vám říct, že když budeme chtít, aby byla dodržována práva a svobody naše, tak je jim ten seznam, víte k čemu? No, to vám ani nebudu říkat. Ale musíme být jednotní a převzít si moc a vládu podle ústavy, protože na to máme právo. No. Tímto vám a příslušným orgánům policie ČR a GIBS podávám podnět k vyšetřování mých a všech občanských práv a svobod daných ústavou ČR a listinou základních práv a svobod i porušování mezinárodních smluv a dohod. Na závěr vám oznamuji, že toto můžete brát jako mé vyjádření a následně trestní oznámení na činnost a konání, čili nekonání našich státních orgánů a zprávy při ochraně práv a svobod občanů a co je do nebe volající vaše nekonání při dalším narušování územní celistvosti naší vlasti a snahy formou kolaborace s cizí mocí ekonomicky velmi vážně poškodit Českou republiku. Tento můj odpor a oznámení uvedené trestné činnosti zasílám též na Vrchní státní zastupitelství v Praze, nadále Generální inspekci bezpečnostních sborů GIBS a prezidentu policie ČR. Podepsán Václav Herl, Josef Herl. Já bych jako doplnil, že vlastně toho 17. 18., ale hlavně toho 19. listopadu budeme chtít po panu prezidentu této země, i když můj prezident to není, já jsem člověk v odporu, takže jako občan v odporu budu vyzývat prezidenta republiky, aby splnil jednu ze svých možností, teda jednu ze svých pravomocí, aby naplnil jednu ze svých pravomocí. A shodou okolností... Co si toho vypil dneska? No nic. A prezident republiky za A jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády. Jako tenhle ten člověk byl nemocnej alkoholem, to je v pohodě. Jako takovýchhle nemocných lidí a pacientů je tady mraky. Takovýchhle pacientů, který jsou vyhulený a ještě k tomu ožralý, jsou mraky. No jo, to ukazuje Topolánek v poslanecký sněmovně, to učí ty děti, to je paráda, jako, je to moc dobrý, že takovýhle lidi tady rostou, to je paráda. Nicméně, abych se vrátil k tématu toho
17., 18. a hlavně toho 19. listopadu budeme chtít, aby prezident využil svých práv a na základě toho, že může, a na základě, může vlastně, co tady píšou v té ústavě, takže jmenuje, odvolává předsedu a další členy vlády a přijímá jejich demisi. Odvolává vládu a přijímá její demisi. To znamená, prezident České republiky může 19. listopadu odvolat vládu České republiky. Dále, prezident České republiky může i rozpouštět poslaneckou sněmovnu. Takže my budeme 19. listopadu chtít po našem, ne po našem, ale po prezidentu této země, jako občané v odporu, aby rozpustil poslaneckou sněmovnu a aby rozpustil vládu České republiky. To je to, proč jsme tady a to je to, na co se připravujeme, aby to bylo ústavní cestou. A protože jsme tady dneska přijeli o trošičku dřív a tady si starosta Prahy 1 mlátil, když to řeknu, a zneuctíval památku svatého Václava, protože je to člověk, který je členem politické strany, která tady rozkrádá a napomáhá rozkrádat naší zemi. A byl tady pan Duka, který zneuctil svojí přítomností památku svatého Václava. Tak já bych byl rád, kdyby tady zazněl svatováclavský chorál, který hrajeme po republice, stejně jako tady a všude. Takže bych byl rád, kdyby tady zazněl, aby jsme dali čest svatému Václavu, protože zítra tento patron má svůj svátek. Takže děkujem. Slyší tady profesora. Na toho typka vylítnul, aby jenom proto, aby tady nevykřikoval, neroztahoval, nerozmachoval nohama, jo, protože si myslím, že on zrovna na to nemá, aby to tam mohl dělat. Ale jde o to, že to je přesně typický případ totálně zdevastovaného duševně, fyzicky i psychicky zdevastovaného člověka, který je produktem tohoto systému, který produkuje takovýhle lidi, který jsou schopní udělat věc, která nesouvisí s myšlením člověka. Protože prostě asi zřejmě bral moc fetu, moc pil a to je to, co chceme vymítit z téhle země, protože máme tady herny, máme tady exekutory, máme tady spoustu morální špíny, která se zakládá na tom, že tady oligarchie finanční vytvořila systém, který je přidružený tomu jejich. A v podstatě spoustu lidí do toho spadne a pak má tu hlavu vypatlanou tak, jak jsme viděli. Takže je mě líto takových lidí, mnohým z nich v tomto systému nikdo nepomůže, ani oni sami si nepomůžou a je třeba začít měnit prostředí tak, aby se tací lidé nemohli dostávat do situací jako ten kluk. Takže asi tak bych to zhodnotil a Vlastně i my jsme příčinou toho, že ten člověk takhle žije a jedná. Protože vlastně i my jsme prokoukli až později, kdy takovýhlemu člověku už de facto není pomoci. A je dobře, že jsme tady, aby jsme už to zastavili. Aby už jsme těm lidem mohli pomoct do příště a do budoucna. Takže díky tomu, že jste tady a že ty myšlenky tady zaznívají, tak se to naplní. Máme na to, lidi.
tak. A jak říká Zenda, já jsem neměl ty správné myšlenky. Chtěl jsem říct to samý, ale on to řekl za mě. Naplňme slova této písně. Snažme se, aby tady bylo maximum lidí 17, 18, 19. Máme přislíbeno, že přijedou kapely, které tady pouštíme. A já věřím, že i ty kapely budou makat na tom, aby dávali lidem vědět, že to tady bude, ale i kdyby nás nepřišlo tolik, aby jsme dokázali něčím pohnout, tak každý z nás a všichni dohromady uděláme další krok a další stopu, aby jsme se nemuseli stydět za to, že žijeme v zemi, kde podvod a korupce začíná být běžnou věcí a já nevím, jestli... Jo, už jim to vysvětlil, takže oni mají stejný problém a jo, takže jsou s náma. Já jsem říkal, že odkupá je. Já věřím, že najdeme spoustu Čechů, Slováků, Moravanů, já to beru všechno stejně. Já jsem chtěl jenom doplnit tě, Miloši, že se nemusíme stydět, že si připomínáme svůj díl odpovědnosti vůči budoucím generacím za osud veškerého lidstva na zemi. Za to se teda kurva fakt stydět nemusíme. Děkuju. To určitě ne. A jak říká moje mamka, musíme pracovat na tom, co děláme, i když do toho dáváme mnoho úsilí, ale je to na jednu stranu stokrát lepší, než se dívat na ty seriály, které dneska oni plodějí. A máme tu zemi totiž půjčenou od dalších generací, od našich dětí, takže je na nás, aby jsme jim ukázali, že jsme udělali maximum. Jestli se to povede, to je na těch, kteří dneska sedí doma a kteří musí přijít a měli by přijít. A na policii. A na policii ta se obrátí, jak nás tady bude hodně, tak to rozeběhnou ve velkým stylu. A oni dneska už nemusí mít ani pouta, oni už dneska mají ty plastový, takový ty... utahováky, aby neplejtvali ocelí. A to je dobře. Na každém policejním autě je napsáno pomáhat a chránit. Ale policisté si toto heslo vysvětlují po svém. Policie má totiž heslo komu chceme pomůžeme a komu nechceme nemůžeme. A takhle to tady funguje 20 let! Tak, tak. No a já bych vám ještě teda v souvislosti, chvíli to trvalo, než jsem se sem dostal, ale jak tady byl ten mladík, kterýho jsme tady pak rozebírali trošku, tak bych vám tady připomněl, už z roku 2004, to znamená 8 let zpátky, a je to neuvěřitelný, jak ty věci, které tenkrát nějaký ty rebelové už psali do svobodných novin, jak nabývají na neuvěřitelně na aktuálnosti víc a víc. Abyste věděli, z čeho ty pravdy prvního řádu, o kterých tady pan Bělohoubek píše, abyste věděli, z čeho vychází, to právě souvisí s tím odkazem, který máme v té listině práv a svobod o těch budoucích generacích. Tak ta jeho první pravda prvního řádu je: neexistuje povinnost přednější, než je osvojení si mohutné vůle k pravdě a dobru, ke spravedlnosti a k ušlechtilé kráse. A hned potom čtyřka. Novodobým zločinem z nejtěžších, jeho prostřednictvím byl a je silně mrzačen život miliard potupně ovládaných, je přistupování na zlotřilost jménem zastupitelská lžidemokracie. A dvanáctka. Všechny národy. Je to z 2004, takže to Španělsko dneska možná udělalo první krok, jo? Aby se z toho všechny národy taky vyčlenilo. Všechny národy... No to je o tobě, hele, poslouchej. Všechny národy s výjimkou malého Španělska a Švýcarska, jsou tvořeny snad z 99% zločinci s prostě vychytralými, s prostě přikrčenými a s prostě prodejnými. Takže 2004, jo? Neuvěřitelný. Takže nebuďme zločinci s prostě vychytralými,
s prostě přikrčenými a s prostě prodejnými, protože to je to, co potom dělá z odkazu pro budoucí generace akorát ten binec, co tu máme teď. Kdybys byl rozumný a byl s náma, tak bys byl docela dobrý bojovník, ale takhle seš akorát vypatlanec. Takže, protože když o nás říká, že jsme fašisti, tak seš úplně mimo, kamaráde, no ale co se dá dělat s tebou? Já tam pustím písničku. Poslouchej písničku. Neruš. Hvězdy, hvězdy, světlo i života na cestu nám světí už navždy. A mám v sebe každý, to světlo mám já, to světlo máš ty. Hvězdy, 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 světlo i života na cestu nám světí už navždy. A má ho v sebe každý, to svetlo mám ja, to svetlo máš ty. Gautama, Siddhartha, Buddha, niečo vypil pohár poznania až do dna, vystúpil zo sna, najvyšší... Biež ďaleko a pozdravuj! ...aby všetkých tam pozval a dostal. Ježiš, spasiteľ a učiteľ, Kristus, bola chora doba, on bol pre ňu antivírus, plus daní bez mínus, aj Boží syn musí dnes kríž, dáve lásku pomáha, ja svetlo ti poskytne skríž. Sokrates, povedz, čo vlastne vieš, okolo čoho je tá vata, povedz, čo vlastne chceš. Bo naozaj si filozof, miloval múdrosť, poznaj sám seba, inak všetko je hlúposť. Ošo, môj oblúčený. Je to divný, dobrý. Takže lidi, jsem rád, že jsme se tady náhodou sešli, ty náhody, a máme světu co ukázat, máme světu co představit, krom slova tunel, představíme lidem nové myšlenky, které jsme vám tady dneska říkali celý den, nebo od těch 5 hodin do této doby. A chtěl bych vás pozvat na 17., 18. a 19. listopadu sem na Václavské náměstí, protože tady u sochy svatého Václava si to zamluvili lidé, kteří nechtějí změny. Takže my budeme stát u budovy číslo 68. Václavské náměstí číslo 68 je budova Národního muzea. Je to ta budova, která tady v roce 68 znamenala pro tento národ spoustu věcí. A znamená je i dnes. A já bych se chtěl s váma rozloučit písničkou Karla Kryla, kterou složil před 20 lety v žalu, v emigraci, protože znovu emigroval v uvozovkách ze svobodného Československa. Takže Karel Kryl nám tady nechal odkaz a je na nás, aby jsme jeho odkazy naplňovali a aby jsme naplňovali odkazy celého tohoto národa, protože jsme srdce Evropy. A my se nastartujeme, zatlučem, to srdce se znovu rozeběhne, oživí to holva a ten český lev zařve nad celou Evropou. To, že chceme svobodu a že chceme nové myšlení a že ho tady máme. Takže děkuju vám a přeju hezký večer. Ahoj. Samozřejmě s tebou pravím vám, jako kdysi, nejin